lidová muzika Osminka a základní umělecká škola Tausigova na hlavním programu folklorního festivalu pro děti Dětská folklorní zahrada. Letos se tu scházíme již po 22. Stalo se na naší škole tradicí, že se zde před letními prázdninami setká několik dětských folklorních souborů, muzikantů, zpěváků a tanečníků, aby se pochlubili, co nového se za uplynulý rok naučili, aby si i společně zaspívali a zamuzicírovali. Letos nemáme sice žádného zahraničního hosta a dokonce ani mimo pražského. Letos máme hosta od sousedů, vlastně totiž jen z Prahy 9, což je tady kousek. Opravdu, co by kamenem dohodil. Ale všechno po pořádku. Tento večerní programový blok, nazvaný V tej naší zahradě, je vlastně vyvrcholení dnešního celodenního setkání dětských folklorních souborů a muzik. Děti mají za sebou již několik festivalových akcí. Například dopoledne už někteří absolvovali výchovný program pro první stupeň základních škol. Poté nám na přijetí zástupců souborů v prostorách Libeňského zámečku s paní Matočkovou, děkuju, byl oficiálně festival Dětská folklorní zahrada zahájen a samozřejmě nechyběl ani tradiční krojovaný průvod sídlištěm Ďáblice k fontáně na metro Ládví. Dnes je tedy všechno v jednom dni, který se blíží do svého finále. Tím je tento večerní program V tej naší zahradě. Ale pojďme začít. První se představí domácí soubor Osminka, který v poslední době vystupuje jako mezigenerační soubor s primářkou Kačkou. Představí se vám s programem o ptáčcích, který si letos připravil na dopolední výchovný pořad pro děti a tam měl několik úkolů o ptáčcích. A my bychom vás teď vyzkoušeli třeba prvním úkolem. Uslyšíte pár zvuků a kdo pozná ptáčka, tak stoupne si a zavolá jméno. Takže prosím Janu a Jéňu, aby nám pár zvuků předvedli. Tak já prosím, kdo pak to ví? Co by to bylo za ptáčka? Nebojte se. Kukačka. No jste výborný. Ano, je to kukačka. Já myslím, že můžeme zatleskat, ne? Bravo. A už tam vidím. Sova? Může to prý být, ale asi úplně to není přesné. Tak kdo pak to řekl? Tak zatleskáme.
se nám ukáže, výborně. Ptáček určitě, ale který? To je ta otázka. Takže? Síkorka. Tak hádáme dál. Skřivan je blízko, ale ještě to není skřivan úplně. Je to černý pták, bílý. Další otázek. No. Ano, Váštovka, takže jsme to nakonec uhodli. Potlesk pro vás. Tak v programu dál pokračujeme, takže pohodlně se usaďte a poslouchejte.
to, co jste právě teď slyšeli, tak to byla vlastně premiéra písničky Šla má milá do hájíčka a já bych ještě ráda představila primářku Elišku. Tak to je jenom doplnění k tomu, co teď právě odeznělo. Zapletáme do věnečku lístek, kvítek i větvičku.
Hastrmancer moutí, všemu se sám proustí. Pletu, mami, hory, pole, zastrmanec moutí, utáhnu ti jednu, potopí se jedno. Se sám proutí, Hastrmancer moutí, všemu se sám proutí. Pletu, mami, hory, pole, zastrmanec moutí, utáhnu ti jednu, potopí se jedno. Se sám proutí, Hastrmancer moutí, všemu se sám proutí. Pletu, mami, hory, pole, zastrmanec moutí, utáhnu ti jednu, potopí se jedno. se sám Proutí, Hastrmancer moutí, všemu se sám proutí. Pletu, mami, hory, pole, zastrmanec moutí, utáhnu ti jednu, potopí se jednu. Se sám proutí, Hastrmancer moutí, všemu se sám proutí. Pletu, mami, hory, pole, zastrmanec moutí, utáhnu ti jednu, potopí se jednu. Pletu, mami, hory, pole, zastrmanec moutí, utáhnu ti jednu, potopí se jednu. Náš pohodlek okrhá, bude brzy ráno. Naše káže ospala, něco se jí zdálo, bude brzy ráno, raníčko. Paní mámo, vstávejte, pan táta vás volá. Snídaníčko chystejte, bude u nás svatba. Já se budu dávat, musím brzy stávat, ráno raníčko. Let's get up, Anika, chce se vdávat. Let's get up, Anika, chce se vdávat. Neumí slepičky ohledávat. Chytila kohouta, dala mámě. Jak tam tu slepici ohledáme. Máma jí povídá, ty si komou. To není slepice, je to kohout.
sebou stydili do hospody, chachali do hospody. Tak dozněla písnička Za tou naší stodoličkou a já bych teď ráda uvedla 2 písničky, pomalou a rychlou, a při nich někteří členové vynesou, to znamená, budou mít na sobě slavnostní kroje, čili vlastně naše slavnostní kroje, a já si myslím, že jsou středočeské. Jani, souhlasíš? Ano, jsou středočeské. Přímo osminkovské tady slyším, takže přímo osminkovské. A poté bych ráda předala slovo svému kolegovi Honzovi Kůstkovi. Ale teď se pojďme podívat na ty krásné kroje.
tím je soubor Modřenec. Soubor Modřenec je naším častým hostem a je dokonce jedním ze souborů, kteří zde vystupovali na naší první dětské folklorní zahradě. Dnes se vám Modřenec představí s pásmem Bejvávalo dobře. Já osobně doufám, že i když bejvávalo dobře, že dobře i bude. Takže ještě chviličku můžeme mluvit, než se připraví. Takže co vám tak říct? Mají krásné kroje, český repertoár, takže zůstáváme ještě stále v Čechách. A co jsem zapomněl zmínit, tak soubor Modřenec vede Eva Špačková. Tak, prý už můžu. Takže tímto bych rád předal slovo, respektive pódium souboru Modřenci s pásmem Bejvávalo dobře. Dobrý večer, dámy a pánové, jak jste všimli, tak já se dneska budu pokoušet do našeho programu proudit nějaké zajímavé nástroje. Tohle to bylo šalimo, ještě dneska uslyšíte nějaké další, jako třeba šalmy a tubza. Thank you.
muzika Janek, kterou bych rád tímto pozval na pódium. V cymbálové muzice Janek jsou mladí muzikanti ve věku 11 až 15 let, kteří spolu hrají již 3 roky v základní umělecké škole Šimáčkova pod vedením Markéty Rýsové. Cymbálová muzika Janek zde dnes předvede lašské písně z údolí Ostravice a písně z Moravskoslezského pomezí. Pro zpestření svůj program zakončí jednou písní horňáckou. Jste připraveni? Takže ještě jednou cymbálová muzika Janek a jejich pásmo písně z Beskyd. Prosím, je to vaše.
Přestože muzika Kytička vznikla už před 10 lety jako mnohočlenný soubor muzikantů, hraje v této menší sestavě teprve druhým rokem pod vedením Markéty Rýsové v základní umělecké škole Lapkova. Plné nasazení těchto muzikantů si letos vysloužilo krásné druhé místo v krajském kole soutěže lidových souborů v Praze. Jejich písně nás zanesou do oblasti Jižního Valašska, Kopanic a Maďarska. Takže hudecká muzika Kytička.
kapová, keby bola moja. Dal bych zachovat železo dokola, železo dokola, želým lehou víc. Horenka kapová, ty moje musíš víc.